Dneska bych vám ukázal jednu novinku ze švédské produkce nožů značky Mora, nebo novinku, tenhle ten nůž na trhu už pár týdnů je. Jedná se o nůž pod názvem, pod označením Mora Robust Height Q. Už napovídá ten samotný název Robust, jedná se o takovou přifouklou, když to řeknu hloupě, Moru Army Companion. Co se týče toho pouzdra, je to tak, jak jsme zvyklí, prostě švédská plastová klasika. Když se podíváme potom na ten nůž samotný, tak opravdu má všude trošku přidáno. Je samozřejmě mu přidáno jak ve hřbetu, tak je mu potom přidáno i na té ručce. Takže to bylo nafouklá Mora Army Companion. Ukážu vám potom porovnání, jak to vypadá v porovnání s ostatními noži. Tady je stará známá 2000, takže tam je opravdu vidět ten rozdíl v těch tloušťkách, v těch čepelích, a každý tento milimetr opravdu na tom je znát. Tady je potom třeba ještě porovnání s filetovacím nožem od Mory. Je tam vlastně vidět i ta ručka, že je prostě větší. Tady ještě s tou 2000. Co bych vám řekl k tomuhle tomu noži? Mně se hrozně líbí, já mám Mory jako takový hrozně rád, ale mě to po něčem takovým už jsem dlouho, když to řeknu, toužil, protože pokud má člověk trošku větší ruku, tak samozřejmě ty Mory mu sednou všechny, ale tahle ta robustka opravdu sedí ještě daleko líp, takže v té ruce opravdu krásně vyplňuje. Řekl vám, co se týče zkušeností potom práce s tím, měl jsem s tím možnost, dělal jsem s tím ryby, dělal jsem s tím i zvěřinu, dělal jsem s tím zajíce. Výborně, co se týče třeba toho divočáka, krásně opravdu při tom řezu se to maso rozevírá a mě to opravdu radost s tím pracovat. Jelikož už se nám blíží podzim, tak potom člověk, když dělá nějaký ty ryby z toho výlovu, tak přece jenom ta ruka, když je zmrzlá, tak ten cit tam není takovej. A právě mi se líbí, že u té robustky, když opravdu člověk jí veme, tak i když nemá jako cit celé ruce, tak prostě pořád jí bafne, tak jí tam krásně cítí. Jinak materiál čepele je uhlíková ocel, za což já jsem rád. Já mám ty uhlíkovky přece jenom radši než ty nerezovky. A tahle je úplně nová, mírně používaná. A po vám ukážu, jak vypadá nůž, který potom je používaný víceméně denně. No, který tehle není moc pečováno, používá vlastně, protože když si ty nože zkouším, tak ještě vždycky má od každého druhého má většinou můj táta, který je vlastně myslivec a rybář, takže i ten je podrobuje zkouškám, že ten je jeho. Vůbec jsme se shodli na tom, že opravdu přednost je ta ručka, ta ergonomie, jak je přifouklá, že člověk opravdu voní ví, o tom noži ví v té ruce. Další věc je ta uhlíkovka. Krásně se to brousí a člověk opravdu i ty řezní vlastnosti, já prostě furt v tom vidím větší řezní vlastnosti. A tím bych asi navázal na téma druhý. Spoustu lidí se mi ptá, jak pečovat o takový uhlíkový nůž, protože stačí málo a ten nůž začne chytat patinu, a když to člověk dotáhne až tak daleko, tak potom samozřejmě může tam vidět i rez. Základ je samozřejmě prevence, ten nůž občas vzít, nebo po každém používání, nebo po několika používání, když člověk ví, že ten nůž bude ležet, samozřejmě nedávat ho mokrý do pouzdra a otřít ho. A další věc je naolejovat. Já třeba většinou buď kápnu rostlinný olej olivovej, anebo stačí prostě zakrojit kus salámu nebo kus bůčku a hned ten nůž má nějakou tu ochranu, tu ochranu vrstvičku. Protože jedna z nejagresivnější jsou, co se týče takhle na té čepele uhlíkový, tak je samozřejmě šťávy z nějakých rostlin ze zeleniny, z ovoce a samozřejmě krev, maso, takže tam opravdu stačí to nechat den a ten nůž už chytá. Takže základ prevence, když se to dožene potom až takhle daleko, jak jsem to dohnal, nebo jak to dohnal táta, tak potom není nic jednoduššího, než si v železářství koupit brusnou houbičku, je to na dřevo, nebo i na kov se používá,
takže potom jemně je to několik trnitostí, že vzít si spíš tu jemnější a prostě tu res z toho dostat. A nebo taky jsem to dělal klidně pískem na nádobí. Já si myslím, že u těchto nožů pár nějakých, i když to udělá třeba nějaký mikroškrábanec, že to jsou pracovní nože, takže na tomhle to nevadí. A naopak je tady krásně vidět, že ten nůž je opravdu používaný a že funguje tak, jak má. Takže já určitě dávám velkou přednost, dávám té ručce, která opravdu je robustnější. A pak samozřejmě v té čepeli je potom taky přidáno na té šířce. Jinak je to vlastně velikostně o parametrama shodný s Morrow Robust, akorát právě na ty obměny, co už jsem říkal, čepelka je zapuštěná dost hluboko, takže člověk se nemusí bát, dobře se s tím dají štípnout polínka díky tomu, že to má o ten milimetr víc v té mošbetu, takže i se to líp štípe. A co se týče řezných vlastností, tak to je u Morrow jedna radost s tím a tím pracovat. Takže pro mě je to teď takový číslo jedna, co se týče na ty práce, jak s masem, ale tak i do lesa, na nějaký ty výlety, jak se říká dneska, na nějaký ty bushcraft aktivity. Takže na tohle všechno si myslím, že je super. Jak díky té robustnější ručce, že opravdu člověk ví a líp po ní šáhne po tom noži, tak i z hlediska té tloušky, té čepele, a vůbec to nevadí ta tlouška, a naopak třeba to maso opravdu se líp otvírá, abych řekl, ale to už je takový detail malej, ale další věc je to, že i ten už potom něco vydrží při nějakém tom použití tlouků, ale jak už jste mohli vidět v předchozích videích, tak to bez problémů vydrží i klasická mora, ale v tomhle to má ještě člověk takovou trošku větší jistotu, takže ještě jednou ukážu potom v tom porovnání. Vlastně vidět ty ručky, tak je opravdu vidět, že je ta robust, že je opravdu větší. A tady potom s dvoutisícovkou. No, takže to je opravdu je to prostě větší ručka a širší čepel. A je to prostě znát, takhle je to i vidět, když to člověk veme, tak ten úchop je prostě superový. Takže tohle byla Mora pod označením Mora Robust Hide Q. Uhlíková čepel, výborně se brousí, krásně opravdu řeže a i v tom žbetu je to o něco silnější, takže nějaký ten bushcraft, nějaký to štípnutí polínka a na to trčí zacházení, určitě to snese hodně tenhle ten už.